abych nepřekážel, nebo já půjdu takhle za klukama a budu dirigovat, jo? Hele, i trenér má v ruce paličku, Zdenda má paličku v ruce, pan Cotka, a Ti bude koordinovat hráče. to bude, a počkej, a to bude, Zdenko, já bych se mlátil po hlavě ze zadu, jako jo? Víš, že to je faul normálně, ze zadu je to faul. Kdybychom nebyli na dětském dnu, tak to ještě doplním o nějaký vtipný slogan, ale teď je to prostě tak, že Sigma domácí a k tomu ztracené ráj. To je takzvaná dělová hanácká kombinace, to porazí úplně každýho. Já se připojím. Jdeme na to. Vašek. Zapijáme protého. Krásný. Já bych chtěl za ztracené ráj říct, že děkujeme. Já si myslím, ztracený ráj ode dneška mění svoji sestavu a bude tam i doprovodný sbor. Ještě by to chtělo nějaký soprán a bude to úplně perfektní. Kluci, děkujem. Sigma Olomouc! No a protože to bude ta Evropa, nezapomeňte chodit na fotbal. Děkujem a samozřejmě odchází pouze fotbalisté se svým trenérem. Mladá sestava, ano, kapitánovi se to zalíbilo. Máme nějaký nástroj volný pro kapitána? Ztracené.